Já vás všechny vítám. Už jsem si z toho dělal trošičku legraci, že si z toho dneska uděláme takový intenzivní workshop. Takže mám sice připravenou strukturu, ale vzhledem k tomu, že si můžeme dělat, co chceme, tak si ji nutně nemusíme držet. A uvidíme. Já se na to asi rovnou pustím. Ten čas, který bychom s tím měli strávit, je nějaká ta hodina. Ale uvidíme. Třeba to zvládneme rychlejc, třeba pomalejc. Myslím si, že můžeme dát klidně hodně prostoru otázkám nebo připomínkám a podobně. Co se týká té agendy jako takový, tak já jsem vlastně slíbil, že se pobavíme o tom, jakým způsobem vlastně nad automatizacema přemýšlet, kde jsou nějaký limity automatizací a pak si vlastně jako ukážeme, jaký jsou ty možnosti nebo věci, které dávají smysl mně. Nebude to úplně v tomhle pořadí, protože mě vlastně přišlo nejdřív si říct, nebo přišlo mi fajn nejdřív si říct, co všechno lze dělat a tím bych se postupně začal. Jenom jsem vlastně chtěl říct, nebo vlastně jako zmínit jednu věc, kterou jsem si při té přípravě opakovaně uvědomoval. A to je to, že vlastně žijeme jako z pohledu nějakých nástrojů a podobně vlastně úplně v super době, protože prostě když jsme měli Excel a museli jsme maximálně psát a klikat nějaký makra, tak to bylo trošku zlo a málo kdo to uměl. A to, co vlastně umožňuje dělat Airtable a zvlášť jako v kontextu toho dnešního tématu těch automatizací, to mi přijde vlastně úplně skvělý. Máte vy nějaký věci, které byste se chtěli dozvědět, nebo věci, které byste chtěli slyšet, které když neuslyšíte, tak prostě odejdete smutný z toho dneška. OK. Takže pokud nemáte žádné věci, které byste nutně museli slyšet, tak vlastně určitě odejdete veselý. Tak to je skvělé. Dobrá, tak já teď zapnu obrazovku, mám tady připravený nějakou takovou testovací bázi v Airtable, jenom mi Honzo, řekněte, máme ano. problém, co jsme zkoušeli, je to teďka, protože tady je víc lidí, tak ty máš to své okno zmenšené, takže když to dáš dělat, tak to bude víc vidět. Teď to vidíme jenom jako malé okno. Dáme to jinak. Ale každý si Dáme může tam. kliknout a připnout si Honzo. Tak No, to to je nevadí. dobře. Nechme to takhle, ono to bude vlastně jakoby taky v pohodě. Já si tady zapnu kameru a aspoň to bude trošičku víc crispy. Tak já tady mám nějakou bázi, kde mám pár připravených ukázek a vlastně chtěl bych začít tím, co je v těch automatizacích možné. První věc, kterou jsem říkal, že bude fajn udělat na začátku, je vlastně prostřednictvím Airtable a automatizací tweetnout něco na Twitter. To znamená, mám tady připravený jednoduchý tweet. Možná jsem si mohl, radši si zkontroluju, jestli tam nemám nějaký překlep, ale pokud se vlastně podívám do automatizací, vytvořím si novou automatizaci, ta se bude jmenovat a live tweet. Já ji tam sice mám vytvořenou, ale vidíte, jakým způsobem se s tím pracuje. Tak si vlastně spustím, vyberu si nějaký spouštěč, to znamená v tomto případě potřebuju, aby ten záznam splňoval nějaké podmínky. Vyberu si tabulku, chceme tabulku tweet a chceme nějakou podmínku. Jo, a ta podmínka je, že ten status toho tweetu je ke zveřejnění. Jo, ten základní status je koncept. Pokud chci, aby se ten tweet zveřejnil, tak si vlastně nastavím, že ten status, že tohle to je to, co spustí tu automatizaci. Pak si připravím nějakou akci. Akce je vlastně vychází z nějaký přímý integrace, kterou má Airtable a Twitter. Vyberu si post tweet. Vyberu si svůj účet, který tady mám propojený. A jediný, co vlastně musím udělat, je, že se mi přidá nějaký ten obsah. Pokud kliknu na to plusko, tak si vlastně můžu vybrat z těch sloupečků, z těch polí, které u toho záznamu budou, což je ten obsah. Tohle by bylo vlastně asi fajn.
Otázkou je vlastně, jako co by se stalo, kdyby potom tam ty tweety zůstávaly v tom stavu ke zveřejnění. To znamená, tady by asi stálo za to ještě ten tweet, ten záznam, který se stane tweetem, ještě potom zaktualizovat a změnit jeho status. To znamená, zase si vyberu tabulku tweet a tady přes to plusko si namapuju ID toho záznamu ze začátku, toho záznamu, který jsme na začátku změnili, a upravím jeho pole, status změním na zveřejněný, abych věděl, co už vlastně se zveřejnilo a co ne. To znamená, teď to zaktivuju a pokud se podíváme vlastně zpátky do té tabulky, změním status toho řádku na ke zveřejnění, tak pokud se podíváme na Twitter, tak bychom tam měli vidět, tweet. Což prostě... Tam ještě není. Tak. Podíváme se, co se stalo. A stalo se... Failed to run. Výborně, tohle je úplně nejlepší. Si aspoň ukážeme... No vidíte to. Tak on nesmí obsahovat zmínky. Tak já to jenom upravím. Napíšeme to tam hezky česky. Uděláme to ještě jednou. Pink. A teď by se nám tam za chviličku měl objevit. Tohle je vlastně poměrně častá situace, kterou je možný vidět. To znamená, dojde k nějakému potenciálnímu problému. Ta historie tady vlastně jakoby vždycky je. A je možný vlastně zjistit, co se stalo. To znamená, tady už je status zveřejněný, takže bychom ho tady měli při reloadu už vidět. Pořád to tady nevidíme. Ale ty jsi to podle mě nepřepnul zpátky. Ty tam máš celou dobu, že zveřejněný. Really? Tak, super. Teď jsi se viděl, jak tam proběhla ta automatizace. Jirko, děkuju za upozornění. Moje zatmění slunce dneska je poměrně intenzivní, jo, takže pokud prostě chcete třeba vytvářet nějaký publikační plán, tak se s tímhle tím dá poměrně dobře pracovat. Já sám vlastně mám připravený koncept, kdy si vytvářím nějakou databázi vlastního obsahu. Jsou to články s odkazama, který jsem už napsal a většinou je to typ obsahu, který chci sdílet pravidelně, protože nemám čas na to pořád psát tweety, tak si připravím 2-3 varianty těchto textů ke každému článku a prostě jednou za čas je vlastně zveřejním. Samozřejmě tady se potom dá nastavovat i nějaká další logika. Ta druhá věc, kterou jsem tady vlastně chtěl ukázat, je situace, kterou můžete využít, pokud zadáváte nějaký data z formuláře. Ukážu zase, co se může stát. Mám jednoduchý formulář, mám nějaký e-mail, jméno, příjmení. Odešlu formulář a ve chvíli, kdy ho odešlu, tak se mi vlastně tady v druhé tabulce, tohle je starý záznam, tak se mi vlastně automaticky vytvoří nějaký související záznam. Jo. Záznam vznikl tady, ale na základě automatizace, kterou se jmenuje uložit do druhé tabulky, tak jsem vlastně vzal data a propojil jsem je někam jinam. Tohle to může být poměrně praktický v situacích, kdy zadáváte nějaký data nebo vstupují nějaký data do Airtable a je na základě nich potřeba udělat několik různých akcí. Já pokud vezmu třeba příklad nějaký vlastní
nějakého vlastního informačního systému, tak tam mám projekty. Pokud zadám nějaký nový projekt, často potřebuju vytvořit záznam v tabulce, kde si potom eviduju, že bych třeba měl něco vyfakturovat. Pokud je tenhle ten projekt zároveň automatizace, tak chci vlastně přidat záznam ještě do další tabulky a vytvořit si tam vlastně nějakou položku, která mi říká, tady by si směl evidovat, od kdy do kdy má tenhle ten projekt nastavenou správu té automatizace. To jsou věci, které vlastně asi jako nezaberou tolik času. Možná si jako řeknete, že tohle to neušetří jako hodiny času. Na druhou stranu dělají něco, co je pro mě možná podstatnější, a to je to, že jsme lidi, a takovýhle drobnosti okolo systému často zapomínáme dělat. Jo. Věřím tomu, že těch pár nás, co tady sedíme, tak jsme ještě jako v tomhle tom systematičtější, ale prostě naučit každýho, aby když zadá záznam do jedné tabulky, tak ho zároveň zadal do druhý, je často jako nadlidský výkon. A pokud se tyhle aktivity nestanou, tak se prostě stane nějaký průšvih, buď se na něco zapomene a podobně. A pokud se stanou, tak naopak, ať už je to nějaký proces nebo součást služby, může ten výstup být podstatně lepší, než kdyby se vlastně celý řídil automaticky. Navíc tam je vlastně poměrně velká, nebo poměrně snížený riziko nějaký lidský chyby, no. Což je věc, kterou vlastně se asi jako nedá úplně dostatečně docenit, protože většinou chyby, které v takových systémech vznikají, tak děláme my a ne ty stroje. Třetí věc, kterou tady mám, je nějaký týdenní report. Já se vrátím na chvilku do tabulky data a mám tady připravený nějaký jako ukázku projektu, tvorba webu, rebranding a podobně. Ty mají nějaký status, nějaký začátek a konec. A já vlastně můžu dělat třeba to, že si pravidelně každý týden, první den v týdnu, nebo jednoukrát v týdnu, teda v pondělí v 7 hodin, počínaje dnešním dnem, to znamená každý další pondělí, pošlu nějaký set záznamů do e-mail. Jo, to znamená, v návaznosti na ten spouštěč, který je v tomhle případě časovej, tak já udělám zase nějaký dvě akce. První z nich je hledání záznamu. Ještě se k tomu dostaneme, a tady chci upozornit na to, že vlastně tady poměrně, aspoň z mýho pohledu, striktní limit, že se vlastně nedá vyhledat víc než 100 řádků. Ještě se dostaneme potom k těm limitům nějakým větším detailu. Já chci samozřejmě reportovat třeba jenom nějaký typ projektu, to znamená, vyberu si projekty z tabulky projekty a nastavím podmínku, kdy status toho projektu není dokončený. Jo, to znamená, chci vlastně všechny projekty mimo ty, které už nemusím sledovat. Pokud já bych tohle to vlastně počkali, pokud tady, mohli bychom tady počkat do pondělí, ale nemyslím si, že je to úplně efektivní. Pokud já tady zobrazím ty data, tak vlastně přijde takováhle tabulka do e-mailu každý pondělí. Zase pokud bych měl dát nějaký svůj příklad, kdy s tímhle tím pracuju, tak já si u každého projektu eviduju nějaký status z pohledu té práce, to znamená, jestli podobně, jako to je tady, spíš jsou to nějaké fáze. Jo? To znamená třeba to, abych věděl, že ten projekt je kompletně dokončený. Zároveň si u toho eviduju nějaký status fakturace. A to, co často dělám, je, že vlastně jakoby nad tím nechci v podstatě vůbec přemýšlet. A když přijde první den v měsíci, tak mi automaticky přijde seznam všech projektů, které jsou dokončený a které nebyly fakturovaný nebo se fakturují na měsíční bázi. Jo, já na to kouknu a vlastně už jenom podle toho seznamu můžu fakturovat. Tady je pak ještě jedna věc, kterou jsem chtěl ukázat, a to je automatizace, která vlastně na základě nějaký změny, třeba v rámci těch projektů, posílá data na Slack. Jo, nejsou to asi žádný extra objevní věci, prostě pokud
projekt optimalizace vstupních stránek běží v pohodě a stane se, že je zaseknutý, tak já chci prostě třeba varovat produkťáka, koukneme schválně na Slack. Tady je moje organizace, tady je, mi píše Airtable, jo, a projekt optimalizace vstupních stránek hlásí problém. Tady si samozřejmě můžete propsat jakýkoliv data o tom projektu, který tam jsou. Není nutný to posílat takhle čistě do aplikace, je možný to poslat do kanálu nebo konkrétnímu uživateli. Jo, to je, ty možnosti jsou zase trošku širší. Jakým způsobem ta automatizace vypadá? Je tam zase vlastně úplně základní spouštěč a to je vlastně zase ten záznam musí odpovídat nějakým podmínkám a není tam nic extra složitýho, status je zaseknutý. Ta integrace na ten Slack potom spočívá v tom, že si musíte propojit účet s tou danou konkrétní organizací. Je potřeba vybrat buď ten kanál nebo toho uživatele a vytvořit nějaký obsah. Samozřejmě jsou tam nějaké jako další věci, které se s tím dají dělat. Myslím si, že už si dovedete představit, co je podstatou těch automatizací, které jsou přímo v Airtable. Nejsou to na první dobrou žádný extra složitý operace. Možná máte zkušenost s nějakou automatizační platformou, jako make.com nebo n8n. A tam vlastně často řetězíte prostě 20 různých akcí a reakcí a filtrů a podobně. A tohle to vlastně úplně podstatou Airtable není. Samozřejmě ono je možný přijímat nějaký data z aplikací mimo Airtable a na základě nich spouštět nějaký data. Můžeme si to klidně potom ukázat. Ale vlastně většinou, a odpovídá to tomu, to, jakým způsobem je ta funkce nastavená. Využijete ty automatizace uvnitř téhle jedné konkrétní báze, jo, uvnitř jednoho toho souboru. Přesně na automatizaci manuálních činností, který jsem vlastně ukazoval tady. Pokud byste měli nastavené očekávání tak, že půjdete, budete chtít dělat automatizace a budete volit mezi tím, že si vyberete třeba Integromat, make.com nebo nějakou jinou platformu a nebo třeba Airtable, tak jste vlastně jakoby poměrně mimo to, co ta funkce automatizací dokáže. Dokáže hodně, ale vlastně podstatou je, že už máte nějaký systém přímo postavený nad Airtablem a je to hlavní místo, kde se věci dějou. Všechno ostatní, co v rámci toho Airtable lze dělat, tak jsou vlastně už vedlejší efekty. Já se pak dostanu k tomu, jaký jsou nějaké jako širší možnosti, ať už jsou to skripty nebo nějaké další činnosti, které tohle se trošku limitují, ale pokud se budeme bavit o tom, že většina z nás prostě neumí a nechce programovat a psát někde nějaké skripty a trávit s tím hodiny, tak se vlastně všechno odehraje v rámci téhle báze. Máte nějaké otázky tady k těm ukázkám? Já se teď za chviličku pustím do toho, jak to funguje, ukážem si, jako, jaké jsou ty možnosti a pak se dostanu k těm limitům, protože ty jsou za mě vlastně jako asi to nejcennější, co si z tohohle můžete kromě nějaké inspirace odníst. Mě by zajímalo, jak si dělat tu automatizaci toho tweetu, tak jestli to jde použít Facebook, Instagram i s fotkou nebo s nějakou grafikou. No, takhle, můžeme si asi rovnou otevřít ty automatizace a podívat se na to, jakým způsobem se vytváří a jaký jsou vlastně možnosti. Jo. Já si tady z toho udělám takový příklad a tím ti asi odpovím na tu otázku. Dejme tomu, že si teď začneme od začátku, kde je možný dělat, od konce, kde je možný dělat nějaký akce. Já tady zatím nebudu řešit žádný spouštěč, to si řekneme potom, ale ukážem si vlastně, kam by je možný si sáhnout. Jo. Je tady Twitter, je tady Facebook, a
ale vlastně zase jenom stránky, jo, už třeba ne skupiny. A je tady z toho pohledu Hootsuite. Hootsuite, nevím, jestli znáte, ale to je nástroj na správu sociálních médií, který vlastně umožňuje publikovat i na LinkedIn a na Instagram, s tím, že přiznám se, že neznám úplně do detailu tuhle integraci s Airtablem. On ten Hootsuite má poměrně nepříznivý obchodní model, ale myslím si, že v rámci těch jakoby existujících nativních integrací je to asi jediná cesta. Tam potom nějaká alternativní cesta může vést přes ty skripty. Ale to už je vlastně ta nejvyšší dívčí, když to tak řeknu, která tady je, je to vlastně víceméně psaní nějakého javascriptového kódu a sahání si dodat přímo v rámci téhle báze. A já jsem tím chtěl jako víceméně skončit, jo? Ale pojďme to teda udělat obráceně a pojďme od tohohle někam jinam. Já vlastně v první řadě musím říct, že abyste mohli využívat skripty, tak musíte platit tu pro verzi, to znamená tu verzi, která stojí nějakých těch $25 ve chvíli, kdy platíte měsíčně, to samozřejmě za uživatele, takže už je to poměrně drahý. A vlastně v tomhletom já můžu udělat to, že si vytáhnu data a pošlu je právě do nějaké automatizační platformy, která už třeba nějakou přímou integraci na ty sociální sítě má. A když jako odskočím tady do trošičku jiného skriptu, abych vám to ukázal, tak tohle je kód, který vlastně vám stačí k tomu, abyste odeslali ID jakýhokoliv záznamu do make.com. A vlastně pokud byste ho chtěli použít, a já vám ho pak klidně nasdílím, tak jediný dvě věci, které v tomto musíte změnit, je název tabulky a nějaký cílový místo toho webhooku. A tady tím já vlastně můžu spustit automatizaci někde jinde, kde už je třeba přímá integrace na Instagram a podobně. Já se přiznám, že jak neřeším ani tolik jako sociální média, tak nemám představu o tom, jako co všechno teď možný třeba v rámci Instagramu je. Každopádně tohle je, aspoň pokud vím, jakoby jediná cesta, která mě v tuhle chvíli napadá. Dává to smysl? Děkuji. Super. Pojďme se vrátit teď k tomu příkladu a k těm triggerům. Tvořím ještě úplně jiný. Pokud vytvoříte novou automatizaci, tak vlastně první, co je potřeba vždycky udělat, je vymyslet, co jí spustí. A v případě toho prostředí, ve kterém se pohybujeme, to znamená Airtable, jsou to nejčastěji nějaký vznik nějakých nových řádků, nebo je to úprava nějakých nových řádků, nebo je to nějaký čas, a nebo je to nějaká informace, která přichází zvenku. Jo. To vlastně jako musí se něco stát, buď je to nějaká manuální činnost člověka v rámci té báze nebo někde venku, anebo musí nastat nějaký čas. To jsou vlastně jako dva nejčastější typy spouštěčů, který vždycky potřebujete. Buď je to manuální akce, nebo je to nějaký čas. Každá automatizace ten spouštěč potřebuje a vlastně pokud byste přemýšleli nad tím, že si chcete nějakou automatizaci vytvořit, tak je potřeba u tohohle začít, protože ne všechno, co si možná na první dobrou vymyslíte, je hned možný. Já bych vlastně jako prošel jenom ty možnosti, které tady jsou a ukázal je, ať máte představu, co všechno jde. To znamená, první, tu jsme si ukazovali, je to v podstatě situace, kdy ten záznam splňuje nějaké podmínky, které vy si nastavíte. Vždycky je potřeba vybrat tabulku, to znamená, já si půjčím třeba ty projekty a můžu si vybírat třeba podle statusu projektu, je to ten zaseknutý, a třeba podle začátku a chci, aby začátek toho projektu byl po
druhém říjnu. Jo, uvidíme, jestli tam nějaké takové data budou, těch projektů tam není moc. Jo, ale vlastně asi chápete. A teď, co musí nastat, aby se takováhle automatizace spustila? No, musí se vlastně po spuštění, jo, tohle je strašně důležitý souvěr, po spuštění té automatizace se musí objevit nový záznam, který bude mít datum větší než je 2. října. Ty automatizace nefungují zpětně. To znamená, i když bychom to teď spustili, vymysleli nějaký akce, tak já už se vlastně už to nespustím pro ty platní záznamy, které tam jsou. To ještě zkusím. Ať tam to něco najde. Tak. Já se podívám ještě radši dodat, ať tam neříkám tomu úplný hlouposti. Oni totiž nejsou žádný po 10. říjnu, tak tam dáme 11. Já už by nám to mělo fungovat. To znamená, i když tam nějaký jeden záznam je, a já tu automatizaci teď bych spustil s přidáním akce, tak se vlastně nic nestane a platí to jenom pro nový záznamy. A tam pokud byste potřebovali zpětně spustit automatizaci pro nějaký větší množství záznamů, tak je potom fajn si pomoct nějakou jako umělou hromadnou dávkovou úpravou, třeba přes extension, která se jmenuje Batch Update. Jmenuje se Batch Update, jo, kde je možný vlastně upravit velké množství záznamů. Tím se vlastně zaktivují pro tu spuštěnou automatizaci. Tak, já teď změním ten trigger a ukážem si to na propojení těch tabulek. Já můžu spouštět záznam v situaci, pokud někdo vyplní formulář. To znamená, ten záznam nevznikne tím, že by ho někdo ručně zapsal tady v tabulce data do té báze, ale je zadaný přes formulář. Tohle je super. Na jednom projektu si vlastně všechny záznamy, které vznikají přes formulář, označujeme nějakým speciálním příznakem, aby jsme je za A odlišili od záznamu, který tam vlastně někdo zadává ručně, a za B, aby jsme mohli na základě tohohle záznamu potom dělat nějaký další automatizace. Takže tohle je situace, kdy je ten záznam vytvořený přes formulář. Pak jsou tady dvě možnosti, které jsou možná třeba první, který byste chtěli použít, zvlášť pokud se bavíme o tom, že v Airtable budete primárně dělat aktivity, které jako souvisí s vytvářením nějakých řádků a podobně, ale mají drobný háček. Změním ten trigger, anebo ne. Radši vytvoříme nové, jak nám to tady zůstane. Tak. Kdy je vhodná tady je vhodný tenhle ten spouštěč na spouštění záznamu. Já si tady nastavím nějaký takový hloupou akci, aby jsme si mohli demonstrovat takový častý problém, který se tady objevuje. Tak. Vezmeme si ještě tabulku třeba projekty. Ještě si uděláme jiný trigger a jinou tabulku. Ono totiž je tam takový Fígl, který, kdybyste se začetli třeba do dokumentace a automatizací, tak ho tam ani nenajdete, protože jim tam nefungují některé věci, ale já jsem vlastně jako na to narazil, způsobilo mi to poměrně velký problém. Tak, já vymyslím tady akci, dejme tomu, že vytvoříme nový řádek, který bude v projekty 2,
tam máme předpokládám notes a do notes my nasypeme všechny data, který o tom Ježišmarja, který o tom záznamu máme. Jo, dejme tomu, že se tam počím ještě trošku mě to tady zlobí. Uživatelský rozhraní. Vidíte to taky? Nebo je to jenom u mě? Třeba ten status. No, to znamená, já vlastně, abych mohl demonstrovat to, co potřebuju, tak prostě nasypu různý pole do nějakého dalšího řádu. Tu automatizaci spustím, tam by vlastně mělo být všechno v pohodě. Vlezu do dat a přidám nový projekt. Jo. A ten projekt se bude jmenovat prostě tvorba automatizací. Jsem tady vyplním, že třeba hrozí problém, vyplním nějaký datum a schválně se kouknem, tohle si už můžeme otevřít, schválně se kouknem, co tu bude vyplněno. Jo, jakože kde je ten zbytek? Setkali jste se s tímhletím někdy? Tenhle ten spouštěč má takový jeden nepříjemný problém. A vlastně já jsem ho jako odhalil až po tom, co jsem se strašně jako nazlobil. A ten problém je vlastně v tom, že ten spouštěč record is created se spouští hned, jak vytvoří ten nový řádek. To znamená, když bych já vlastně tohle to můžeme zavřít. Když bych se vrátil do těch dat a dejme tomu, že tady přidám úplně prázdný řádek, tak tady se za chviličku objeví druhý. Což je prostě... tohle je taková ta situace, kdy si říkáte tak jako v tom Airtable, nad čím přemýšleli, když tohle to vytvářeli. Ale ono to svoji logiku má. Jo. A já vlastně na tohle chci spíš upozornit, abyste se nezasekli. Mimochodem, tohle takhle úplně stejně funguje i ta následující automatizace, pardon, následující spouštěč, record is updated. To znamená, jakmile upravíte nějakou část toho záznamu a chcete třeba upravit víc sloupců najednou, tak se to vlastně nepočítá, prostě stane se to znova. A je to proto, že prostě se to spouští hned, jak nastane ta první změna. K čemu to je teda dobrý? Jo. Možná jste se už setkali s tím, že můžu mít dvě báze. Já si tuhle pojmenuju jako Airtable Sync, jako synchronizaci. A vytvořím si tady data z Airtable báze a vyberu si právě ty automatizace. Ale vyberu si třeba právě tabulku těch projektů, všechny záznamy. Si ještě otevřu to view, protože jsem ho samozřejmě zapomněl nazdílet. Dejme tomu, že tady nazdílíme nějaký view. Tak. To znamená, teď vlastně, setkali jste se někdy tady s tou funkcí, pracovali jste s tím, že synchronizujete data z jedné báze do druhé v rámci Airtable. Jo, to je vlastně taky taková automatizace. A teď uvidíme vlastně, vytvořím tu tabulku, tady tu si můžeme smazat, tak nám to nepřekáží. A všimněte si, že vlastně tady mám všechny ty data z téhle původní tabulky, z téhle tabulky hezky se synchronizovaný. A to je taky taková automatizace. Tak já jsem tam asi nenastavil plně. Tak. Dobře, necháme to klidně takhle. To se synchronizujeme, ať nám tam zmizí ten řádek. Teďkon, jo, když bych šel do automatizací, a vlastně jsem si vytvořil trigger, nový záznam je vytvořený.
dejme tomu, že bych, můžeme si poslat e-mail. A zase tady dáme prostě, dáme pardon, tabulku. Tak pokud si sem dám třeba název projektu, jeho status, dejme tomu tuhle tu funkci, spustím to. Vrátím se zpátky do toho, do té původní báze. Tady vytvořím nový řádek. Jo. To znamená, je to projekt XY, doufám, že mi to zase vypeče v něčem. Zaseknutý. Nastavíme nějaký termín. Já jsem tam nastal ještě asi jinýho. Pokud se nepletu, tam dáme sebe. Jo. Teď, když se podíváme vlastně sem, tak tady ten záznam ještě není. Ale pokud já teď spustím tu synchronizaci, tak by se měl objevit tenhle ten nový záznam. A pokud vlezu do e-mailu, se možná budeme se přihlásit, to asi nebojíme. Jo, tak bychom vlastně v tom e-mailu měli najít úplně všechny data. Je to projekt XY zaseknutý on za pár, což je úplně krásný. Jo, takže vlastně tenhle ten spouštěč, který se spouští v případě nového záznamu, se nejčastěji, jako nebo má nejčastěji smysl ho používat právě v situaci, kdy se třeba synchronizují záznamy z jedné báze do druhé. Je to podobný jako další spouštěč, který se jmenuje When Records, a record enters a view. Můžeme smazat, to je v pohodě zatím, to potřebujeme. Tak, vezmeme si zase tabulku, vezmeme si projekty a zatím si tam necháme all view. Asi znáte, že se dá v rámci Airtable pracovat s views. Jo, je to nějaký způsob, jak se na celou tu tabulku dívat trošičku z jiného pohledu. To znamená, já si můžu různě vyfiltrovat nebo si zobrazit třeba jenom některé záznamy. V tomhle případě dává smysl zobrazit si všechny zaseknuté projekty třeba. To znamená, pojmenujeme si view. Vytvoříme si tady filtr. Status projektu je zaseknutý a máme tady vlastně jenom tři projekty. To, co dělá tenhle ten spouštěč, je, že pokud vlastně se nějaký záznam objeví ve view, který vybereme, tak zase vykoná nějakou tu akci. Můžeme si zase tady nastavit e-mail, když už jsem se přihlásil. Sem si prostě pošleme nějaký třeba adresu. A ještě tam pošleme ten projekt, ať víme, který to byl. Tak, zaktualizujeme a já zase pokud vlezu do těch dat, tak tady mám teď tři projekty. Pokud si zobrazím všechny ty projekty, vypadá, že máme dneska nějaký problematický den a ty projekty se nám zasekávají. Přidám další. Tak to je vlastně spouštěč, to, kdy on se objeví, ten záznam v tomhle tom view, tak vlastně spustí další tu automatizaci. Jo, to znamená, tady je test 2 a máme tady informace o tom záznamu, který se dostal do toho view. Je tohle to zatím srozumitelný? Jsou tam nemáte nějaké otázky, které vás tomu napadly? Vynechal jsem něco? Tak jo. Jestli bych se mohla zeptat. Ano. Já jsem o tom přemýšlela, když se změní u toho původního příkladu.
kdy tam teda v okamžiku, kdy já změním status třeba toho projektu a mám na to navázaný třeba mail, tak se jako rovnou odešle. To znamená, že ten člověk třeba přepíše, není tam nějaká možnost to pozastavit nebo si to poslat nějakou akci jinou, nebo... Ne, v tuhle chvíli, jakože dají se tam asi nastavit nějaké další podmínky, kterými se to kontroluje. Já dám příklad, jo. Asi to není jako úplně jedna ku jedný, ale já často dělám to, že pokud odesílám nějakou notifikaci, zvlášť třeba, když to není jako nějakému členovi týmu, ale třeba zákazníkovi, tak si snažím u toho jednoho řádku evidovat, jestli jsem to upozornění poslal nebo ne. Já jsem tady měl jednu takovou automatizaci a to je zrovna asi ta, kterou jsem si smazal. Ale reálně, ať se bavíme konkrétně, tak já můžu zařídit, že pro všechny dokončené projekty se mi automaticky vygeneruje nějaký report. A já bych ten projekt změnil do stavu dokončený, proběhla by automatizace, odešel by e-mail a jako poslední akce bych tady nechal upravit ten řádek a zaškrtl bych, že ten report je vygenerovaný. A v té automatizaci potom, tam, kde stanovuju ty podmínky, no, tady to vlastně, jo, tak ten status je dokončený, ale report vygenerovaný ještě nebyl. Jo, takže třeba takovým způsobem se snažím tohle to kontrolovat. A zároveň třeba dělám to, že pokud těch, nebo pokud jsou to nějaký kritický důležitý notifikace, který jsou přesně třeba pro ty zákazníky, tak si ještě ukládám, podobně jako jsem to ukazoval u automatizace, uložit do druhé tabulky, tak si ještě ukládám nějaký jako záznamy o tom, co se všechno odeslalo. Jo, protože vlastně je to fajn cesta, jak zkontrolovat, že to všechno v pořádku funguje. Zodpověděl to otázku? Ano, děkuji. Super. Já jsem ještě zapomněl. Tady píše, že nemá tweet. Tyjo. Přemýšlím, jestli to není tím, že Twitter poměrně jako razantně omezuje, kdo může přistupovat k jeho API. A třeba v make.com je ta integrace dostupná jenom u uplacených nástrojů. Nevím, jestli to nemůže být i tímhletím týhlenství situaci. Asi to můžeme testnout, protože tady mám i nějakou organizaci, která prostě funguje na té verzi zdarma, která samozřejmě nějaké limity má. Takže pokud si vezmeme třeba, tady si nebrzme žádný form, to jsem se zrovna netrefil, ještě jednou. No, tak, super, musím vzít nějaký test a tady... Já ho tu vidím tady, tak uvidíme, těžko říct, čím to je, ale já si to napíšu. Já verzi taky nemám. Fakt ne, jo. Ne. Že tohle to jako zrovna už je... No vidíte to. Tak a koukáte, koukáte opravdu na akce? Ne na ty triggery? To je asi jako jediný, co mě napadá. Já to tam teda mám. Aspoň to tlačítko. Neskoušel jsem, jestli to funguje, ale jinak akci tweet tam mám. Abyste viděli akce, já to ukážu ještě úplně na novém záznamu. Jo. Abyste viděli ty akce, tak nejdřív musíte přidat ten spouštěč. Jo. Nejdřív je spouštěč, pak akce. Pokud já vezmu nějaký spouštěč, tak už si můžu vybírat akce a tady pak už je ten Twitter. Vidíte nebo pořád ne? Jo, děkuju. Fajn. Tady taky vidíš. Tak. Dobrá. Tak, já přemýšlím, že jsem ještě přeskočil jednu poměrně zajímavou situaci.
A to je vlastně, já jsem mluvil o tom problému, který je v Record Created, a ještě chci ukázat ten problém u Record Updated. Tam má poměrně jednoduché řešení a vlastně je to něco, co chcete. Často chcete spustit nějakou automatizaci, protože se třeba změnil stav toho projektu. Jo, jakože nejčastěji opravdu ve většině situací jsou to změny buď tady těch single selectů nebo těch multi selectů, takových těch polí, kde jsou nějaké možnosti. Pokud se změní název, málo kdy je to jako podnět pro spuštění automatizace. Jo. A vlastně pokud byste chtěli tenhle ten spouštěč využívat, tak pak je zase klasika, potřeba si vybrat tabulku, vybrat si konkrétní view a omezit to na konkrétní pole, třeba právě jenom ten status. Když se změní jakýkoliv pole, tak se ta automatizace samozřejmě nespustí a spustí se jenom při změně toho pole. Jo, jenom při změně té hodnoty, změna statusu prostě z běží do je v háji a podobně. Takže tohle je způsob, jak to nějakým jako snadným způsobem vyřešit. Těch spouštěčů je tam pak ještě trošku víc. Je možný spustit automatizaci, když je nový záznam v kalendáři vytvořený, nebo dojde ke změně nebo ke zrušení, což je prostě od Airtable a Google pěkný, protože ne vždycky takovýhle komfort máte. Tahle automatizace mi přijde fajn, tyhle se spouštěče. Pokud někdo přidá nový záznam v Google formuláři nebo v Google Sheets, a podobné vlastně věci jsou i pro Outlook. To znamená tolik ty záznamy. Co se týká těch akcí, tak tam jsme si vlastně ukazovali, já to vlastně jenom spíš shrnu, už jsme si ukazovali asi všechno. Je možný poslat e-mail. Tohle to má své limity. Pokud máte verzi zdarma, tak můžete posílat jenom lidem, kteří jsou vlastně, kteří mají nazdílenou tu vaší bázi. Nemůžete posílat e-maily někomu ven, jo, třeba účastníkům webináře. To jde potom až od od té vyšší verze, tam potom je možný poslat 100 e-mailů, zase tam nějaký limit takovýhle nastavený. Od té verze pro, tuším až. Jo, to znamená, Airtable vás vlastně jako nenechá úplně spamovat lidi, a pokud nemáte fakt ty vyšší verze, tak je to primárně nástroj, který vám zašle nějaké upozornění. Můžete vytvářet záznam, upravovat záznam, hledat záznam. Tady jenom připomenu, pokud potřebujete hledat ve větších tabulkách, možná můžete narazit na to, že prostě najednou vyhledáte jenom 100 záznamů. Pro mě osobně je to třeba strašně moc limitující, protože pracuji s většíma datama. Já to samozřejmě chápu, protože ty automatizace jsou náročné na výkon všech těch serverů, který běží zatím, a oni to prostě nějakým způsobem musí limitovat. Víc záznamů je potom možný generovat prostřednictvím skriptu. Aspoň jsem se o to jakoby nějakým způsobem snažil. A jsou tam taky limity, a ty limity jsou primárně na délku běhu toho skriptu. Takže vlastně i tam ten limit je poměrně velký. Tohle se zmiňuji primárně proto, že kdybyste měli někde situaci, kdy potřebujete tahat nevím, třeba objednávky z e-shopu a máte tam prostě tisíce objednávek za nějaký období, tak pak už musíte začít využívat nějakou automatizační platformu. Make.com, N8N, Parabola.io, na tyhle ty věci určitě můžou fungovat. Odstraníme tuhle akci, jdeme dál. Můžete spouštět skripty. Jo? A tady u těch skriptů se jenom jako krátce zastavím, protože je to funkce teda zase ve verzi pro a výš. Vyžaduje psaní nějakého kódu. Na druhou stranu, jak jsem zmiňoval, já ji často používám pro to, abych mohl spouštět nějaký složitější automatizace právě třeba v make.com v bývalém integromatu. Pokud je mi ta funkcionalita automatizací už jako malá, krátká, tak to prostě řeším jiným způsobem. A pokud bychom se bavili v tomto širším kontextu, tak já mám jako pocit, že neexistuje lepší služba na
práci s automatizacema, i když se nebudeme bavit o ty interní funkci, než je Airtable. Říkám to zase proto, že kdybyste měli pocit, že už narážíte na limity, který ten Airtable má, tak se vlastně jako je kam posunout. Může se to stát nejenom jakoby z pohledu množství dat, ale často spíš kvůli tomu, že potřebujete integrovat nějakou jinou službu. Jo, tady vlastně ty integrace, které jsou hotové, můžete posílat zprávy na Slack, na Teams, můžete odesílat e-mail přímo z Gmailu, můžete pracovat s tím Google kalendářem, vlastně jsou tady další Google služby, to je jako fajn. Nějaké jako věci, které už potom se často úplně nepoužívají, plus ten Twitter a Facebook, asi jsou věci, které si dovedu představit, že dávají smysl. Ale pokud, nevím, když se podíváte třeba na video, kde jsem popisoval, jak dělám nějaký objednávkový systém, kdy přijde objednávka z webu SolidPixels, odesílají se data do Fakturoidu, aby se vytvořila faktura, od tamtej se odesílají někam e-mailem. Tohle už jsou věci, které vlastně v rámci Airtable úplně nezvládnete, i kdybyste se sebe víc snažili. Máte ke spouštěčům a k akcím nějaký zásadní otázky? Pokud ne, jo, tak já teď budu maličko koukat do svých poznámek, protože si všechny ty limity nepamatuju, ale je jich poměrně dost a je fajn o nich vědět. Už jsem zmiňoval teda limit v tom vyhledávání na 100 řádků. V jedné bázi můžete mít vlastně jenom 50 různých scénářů a v rámci jednoho scénáře můžete mít 25 kroků. Já si myslím, že pro účely toho, abyste automatizovali, rozhýbali ten Airtable jako takovej, tak je tohle naprosto dostačující. Já málo kdy i v rámci těch automatizačních platform dojdu do situace, kdy bych měl prostě víc než třeba těch 50, těch 25, pardon, kroků v rámci toho scénáře. Jo, mám samozřejmě takový, kde jich je 300, ale to už je potom úplně jiná liga. Limity těch e-mailů jsem zmiňoval a jenom ještě důležitá informace, kdybyste měli pocit, že si připlatíte a ty limity posunete, tak v současné chvíli to není možné. Ale já předpokládám, že ve chvíli, kdy se ta funkcionalita zajede, ona není zas tak nová, tak tahle ta možnost třeba připlatit si za množství běhů, tohle možná asi rovnou ukážeme, protože to si z hlavy nepamatuju ani náhodou. Bude možný si třeba připlatit za větší množství běhů těch scénářů. Pokud já se podívám na detailní nacenění, tak v rámci té verze zdarma můžete až 100x vlastně spustit nějaký scénář. Ale to spuštění se počítá, i když ta automatizace nedoběhne, jo, když tam nastane třeba nějaká chyba. V té verzi plus už je to 5000x a v té verzi pro tam už je to 50 000x, to už by stálo, ale to už by snad mělo být dostatečný množství. Tak, jaký jsou nějaký další limity, které třeba nemusí být takhle technický? Mně osobně vadí, že když posílám e-mail, tak vlastně nemůžu pracovat s žádnou extra šablonou. Já můžu nějakým způsobem formátovat ty informace, které jsou v rámci toho těla, to znamená použít třeba takzvaný markdown, což je nějaký způsob, jak formátovat text. Tam dát tam třeba nadpis, jo, ono vám to tady vlastně poměrně hezky radí, takže když já sem napíšu něco, tak to bude tučně a podobně. Ale já třeba, pokud jste někteří, asi vlastně jenom Jirka z téhle skupiny, měli možnost vidět třeba moje transakční e-maily, to znamená e-maily, které posílám po objednávce, tak prostě chci, aby měli stejné barvy jako web, chci, aby tam bylo moje logo, chci, aby tam byly vlastně jako, aby to zapadlo do nějaký značky nebo aspoň vizuální identity. A třeba pro spoustu mých klientů, kteří přesně posílají potvrzení o platbě nebo nějaký reporty a podobné věci, je tohle důležitý taky a tady to prostě nejde. No, to znamená, pak je potřeba využít make.com nebo nějakou jinou platformu, kde se dá pracovat třeba s HTML šablonou. Tak, já už jsem to zmínil několikrát, ale vlastně jako ještě jsem to úplně explicitně nezdůraznil. Všechny ty automatizace se vždycky vztahují k té jedné bázi.
a nemůžete vlastně jakoby jen tak přehazovat třeba data z jedné báze do druhé. Na to máme jakoby ten Airtable Sync, tu synchronizaci vlastně těch bází mezi sebou. Ale že bych mohl, já typicky dělám to, že mám několik různých bází a potřebuju data z jedné, pak si obohatím o data z druhé, pak ze třetí a pak třeba pošlu teprve nějaký e-mail. A tohle to vlastně úplně neuděláte. Jo. Respektive možná spousta těch věcí, o kterých tady mluvím, tak by se dala nějakým způsobem hacknout, ale prostě nebude to příjemný ani úplně efektivní. Tak, další věc, která mi maličko vadí, a tím jako nechci tenhle ten nástroj nějak hanit, jenom prostě je fajn na to upozornit, je, že pokud nemáte tu pro verzi a vyšší, tak nemůžete zajistit, že někdo nepřijde a nezmění tady ten status a tím rozbije tu automatizaci. Jo, Airtable má něco, čemu se říká, tak to tady asi udělám u tohohle. Přemýšlím, kde já to jsem teďkon. Tohle to chci ukázat. Jo. Má vlastně možnost vytvořit si takzvaný uzamčený view. Prostě když já tu tabulku s někým nazdílím, tak prostě nezmění žádný tyhle ty parametry. Jo, musel bych to vlastně odemknout. A to je vlastně jakoby věc, která potom v nějakých robustnějších systémech může poměrně způsobovat problémy. Já jsem to vlastně sám zažil, že se mi někdo, kdo užívá tu bázi, prostě začal hrabat v tom, jak je nastavení filtru a podobně, a najednou ty automatizace začaly fungovat jinak, než měly. Jo. Takže na tohle z toho bacha. Další takový limit je vlastně v tom, že když třeba posílám nějaký ty data e-mailem, tak já standardně to, co dělám třeba v make.com, je, že vezmu nějaký datum, to znamená mám třeba 12.10.2022 a potřebuju z něj získat rok. Jo, nebo potřebuju získat jenom poslední dvojčíslí toho roku. Tak pokud jde o Integromat, tak tam je funkce, která se jmenuje format date a já vezmu prostě to datum a nastavím si tam prostě, že chci formát třeba MM, což je prostě zkrátka pro měsíce, pardon, takhle, roky. Jo, a ono mi to vlastně vyhodí tohle číslo. Ale vlastně tady už v rámci těla toho e-mailu nic dělat nemůžu. Ten limit souvisí třeba i s tím, že pokud se posílá tenhle ten týdenní report, tak schválně kouknu tady, vygeneruju to preview, jestli nám z toho něco vypadne. Ještě jsem zapomněl jednu drobnost, abych vám to mohl demonstrovat. A já když tenhle ten report používám u těch svých faktur, tak si tam ještě píšu, za jaký to je měsíc. Jo. A já vlastně můžu do předmětu propsat datum, kdy se ten scénář spustil. Jo, to znamená, můžu ho tam takhle doplnit. Pokud teď vytvořím to preview, tak si všimněte, že ten předmět je týdenní report, aktuální projekty a pak je tam prostě tenhle ten jako nesmyslný, jakoby naprosto v pohodě z technického pohledu, ale lidsky nečitelný datum. Jo. A tady by stačilo prostě, kdybych mohl napsat jako jednoduchou funkci podobně jako třeba v Google Sheets nebo podobně a naformátovat si to datum. Ale ono to nejde. Stejně tak třeba jsou situace, kdy potřebujete dopočítat nějaký číslo na základě informací, které jsou v tom e-mailu nebo které v průběhu té automatizace zpracováváte. Tohle jsou všechno věci, které se dají nějakým způsobem zase hacknout. Já si třeba můžu to datum přidat jako nový sloupec, nějak si ho naformátovat
vlastně ty funkce, o kterých mluvím, že mi tady chybí, tak Airtable standardně má a využívá. Jo? Ta funkce se jmenuje date format, myslím. A vlastně jako věřím, že tam někdy přibude. Ale já takovýchhle drobných věcí, které potom vylepšou třeba to, jak ten e-mail vypadá nebo jak se dobře čte, tak používám poměrně hodně. Tak a to je v podstatě všechno, co jsem chtěl k těm automatizacím a k jejím limitům říct. A asi můžeme klidně si teď dát nějaký prostor na otázky. Pro mě, jakoby, když bych měl shrnout to, co je klíčový z toho dneška, tak automatizace v Airtable jsou poměrně mocný nástroj na to, jak můžete rozhýbat jeho střeva v uvozovkách. Primárně vidím ten přínos v tom, v automatizaci činností, které se dějí uvnitř Airtable, maximálně přesně s nějakým odesláním e-mailu, odesláním zprávy na Slack a podobně. Dá se vyhrát víc, pokud se nebojíte připlatit se za Airtable, pokud se nebojíte třeba napsat nějaký kód v rámci skriptu a podobně. Jo, ale pak už vlastně je často efektivnější využít nějakou další automatizační platformu jako make.com. Úplně poslední věc. Mám pocit, že si občas, když se bavím s lidmi o automatizacích, tak si vlastně jako lidi myslí, že se vytvoří nějaká automatizace a ta jim ušetří miliardu práce. A ono to tak nemusí vždycky být, ale vlastně pokud budete přemýšlet nad tím, jaký věci v rámci toho Airtable automatizovat, je fajn začít tím, že máte nějaký problém. Vylepšovat věci, které vlastně jako fungují, nebo kde žádný problém není, samozřejmě taky možný, ale ten problém vás vždycky navede, protože vy musíte nejdřív jako samozřejmě pochopit Airtable jako celek, pochopit automatizace, ale pak vlastně je potřeba dobře vědět, co a proč dělám. A zní to možná banálně, ale právě když se potom bavím u všech možných projektů o automatizacích, tak to často je, nebo tak právě ta představa o tom, jako proč se to děje a co by to mělo ušetřit, je jako dost mizivá. Jo, většinou je to o tom, chceme nějaké automatizace, protože to je teď strašně cool téma. A to není úplně dobrý. Napadají vás nějaké otázky? Vypadá to, že ne. Mě by možná zajímaly nějaké praktické věci, jestli teda sám něco používáš přímo v Airtable na těch svých věcech. A nevím to třeba možná vždycky ukazovat, ale jenom prostě říct, co to tobě pomáhá, kde ti to šetří čas. Nebo možná, jestli už jsou pak zase nějaké věci, kde potřebuješ něco dalšího. Takhle. Jasně, já jsem vlastně většinu těch věcí zmiňoval, možná tím, že jsem je neukazoval, tak jako trošku zapadly, jo. Ale pro mě jsou to ty věci, kdy strašné drobnosti, jo. Já vlastně, když se tady přesunu do svého informačního systému, což je takový citlivý, protože to je všechno nahraný, ale mám tady tabulku s expected transactions a tady mám nějaký expected issue date a ve chvíli to automatizaci asi můžu ukázat. Přemýšlím, která to je, to bude asi ona. Jo, pokud... Jo, jasně. Pokud vlastně v té tabulce očekávaných transakcí je nějaká ta jako platba nebo položka, kde ten expected issue date, to znamená datum vystavení faktury, je dneska, tak já na základě, a zároveň to není jakoby už vyfakturovaný nebo už i zaplacený, tak já si změním status z waiting na credit invoice. Jo? Jakože já bych si asi mohl posílat třeba, nevím, data do Asany, tam si vytvořit úkol, ale já vlastně tu fakturaci mám všechno navázanou na tenhle ten systém. Já jsem zmiňoval, že posílám ten report těch plateb, nebo těch projektů, které je potřeba vyfakturovat. Jo, to znamená, pokud bych to otevřel, až mi to nechce pustit.
mě vypekl můj vlastní informační systém. Takhle. Tak, přesně jsem říkal, je tam první den v měsíci v 7 hodin a vyhledám všechny záznamy v tabulce projektů, kde buď nebyl fakturovaný, nebo se fakturuje měsíčně, nebo byl fakturovaný částečně a je buď ve fázi, že to je kontinuální projekt, nebo je hotový. Jo. Takže to jsou primárně takovéhle věci. A já potom úplně na rovinu takovéhle drobnosti většinou řeším jakoby těma interníma automatizacema, ale cokoliv dalšího, ať už je to práce třeba nevím, s objednávkama a podobně, tak už všechno řeším přes make.com z těch důvodů, který jsem zmiňoval. Jo. Většinou jsou to limity na ty data, jsou to limity týkající těch e-mailů. To znamená, chci posílat pěkný e-maily, ať samozřejmě tam taky občas uvede nějaká chybka, ale to je spíš po nějakých radikálních změnách v téhle bázi. Hodně používám ty synchronizovaný views, a to třeba proto, abych dal přístup nějakým datům lidem, kdy nechci třeba, aby viděli celou tu bázi a podobně. Jo, takže to jsou asi nejčastější věci. Jinak teda ještě jsem zapomněl úplně tu nejpodstatnější, protože vlastně je to taková věc, kterou jako ne úplně každý dělá, ale je to přesně práce s těma skriptama, jo, a posílání si nějakých konkrétních dat vlastně jako do té automatizační platformy. Takže my pak třeba děláme i s klientama, já to ukážu tady vlastně, jenom nebudu to teda spouštět, ale to mám někde skrytý. V principu tlačítko, který říká založ nový projekt a ta automatizace dělá to, že vytvoří nějaký nový úkol v Asaně, vytvoří složku na Google disku, do té složky vloží Google dokument a do toho dokumentu vloží nějaký jako názvy toho projektu a podobné věci. Ale zase už jsou to věci, které jdou nad rámec těch interních automatizací. Miro, poslouchám. Já mám vlastně jeden takový dotaz. Já jsem asi tady začátku nebyla, tak mě uniklo, jestli to je něco placeného, nebo jestli to můžu používat v neplacený verzi, ty automatizace. A za druhé, já jsem pančelka na Gimplu. A ten důvod, proč vlastně o tomhle přemýšlím, je, že si myslím, že by to bylo jako dobrý nástroj pro studenty, jo, na výuku jakoby jednoduchý databáze. Uh-huh. Takže hledám nějaký šikovný příklad, možná i od ostatních. Co by se tak šikovně hodilo pro ukazování pro ty studenty? Jako ten Google by se mi líbilo, ale to asi ve free verzi nejde. Ten Google, myslíte, kterou tu část? Tam no, jestli poslat si to, vyrobit si dokument v Google, to se mi zdá, že je placený, ne? Jsem na to koukala. Nemělo by být. Jo, no, jakože tam samozřejmě Google má nějakou jako verzi zdarma a verzi potom jakoby v rámci Google Workspace a samozřejmě se liší primárně nějakou jako garancí, kterou dává, a nebo jako no to nejde, máme Google Workspace, jo, to s tím problém. To chci říct právě education, takže tohle určitě jako by mělo jít. Jo, tak na to koukám. Co se týká a i ostatní, nenapadá nějaký hezký příklad, co by teda ty studenti mohli řešit? Vytvořte knihovnu. No to děláme všichni, no. Toho. Ne, tak knihovna, že jo, jakoby tam je poměrně, nebo nechci říct složitý, ale zajímavý systém v tom, že si půjčím nějakou knížku, ta je půjčená od někdy do někdy a pokud no, jako tabulky, jo, rozumím, 3 tabulky a pak tam hlásit třeba, že nějakýmu dní má někdo nějakou pokutu. Přesně tak, jo, nebo naopak je možný tam třeba přidat 4. tabulku a tam dát podmínku, že pokud se kniha vrátí, tak poslat upozornění, že už je k dispozici. Jo, to je třeba dobrý. Tam, kde se zeptat. Děkuju. Hlídací pes prostě. Něco takového. To je dobrý nápad. Tak děkuju.
No ne, nemáte vůbec za co, ale mně ta knihovna jako přijde strašně fajn, že sám tady mám takový jeden systém, poměrně častý požadavek je nějaký skladový systém, mě už umřela kamera evidentně. Nevidíme vás. No, ona je totiž, on je to standardní foťák, takže se asi přehrál už. No, já rozumím, jako ta knihovna nás napadne všechny, no, tak to je jasný, jo, to tam mám připravený. Jo. Ale já s tou automatizací, to je dobrý nápad. Já myslím, že se stačí podívat na jakoukoliv další službu. Jo, Jirka zmiňuje ten Airtable Universe, který vlastně najdete tady takhle v tom hlavním menu. Ale stačí se podle mě podívat na jakoukoliv jinou službu. Dovedu si představit, jo, co může být zajímavý pro studenty, třeba jako udělat Airbnb. Jo, to je trošku víc cool než ta knihovna. A jaký oni vlastně dělají úkony, jaký úkony by se daly dělat. No, to znamená, třeba mám formulář, kde se dá udělat poptávka a já na základě těch informací z toho řádku něco zhodnotím a pošlu třeba odpověď. Něco takového by se dalo určitě udělat. Jo, jenom to, že někdo zadá přes formulář záznam a vrátí se e-mailem odpověď, je taky jako fajn. A ono, možná zase tady hledáme jako něco, co je možná víc komplikovaný, než musíme být, ale právě ta síla vychází z toho, když se tady ty drobnosti dobře nakombinují a ten systém přesně plní to, co jako dělá lidem problémy. Jo. Tak, já se přepnu kameru, protože už mi umřela úplně. Ještě nějaké otázky, připomínky, podněty? Tak pokud ne, tak já bych ještě než vás pustil, tak by mě zajímalo vlastně, jak se vám to líbilo, jestli to bylo srozumitelné, jestli to bylo přínosné, jestli se pustíte zítra do nějakých automatizací. Já jsem si vymyslel pár dalších drobností, kterýma vylepším svůj informační systém. Zejména co se týká, mám novýho klienta, vytvořit projekty, zavírat projekty na konci měsíce a tak dále. Takže mám nějaký další nápady, kam to posunu. Good, super. Tak jo. Tak pokud už vás nic nedostanu, tak díky moc, snad to bylo přínosný. A kdybyste měli nějaké otázky, ještě jasně, Lukáš, ještě ti dám hned slovo, jen dopovím. Kdybyste měli nějaké otázky, tak se můžete podívat na forum.honzapav.cz, kde je vlastně prostor, kde bych strašně rád odpovídal na všechny otázky typu přesně, jakým způsobem může vypadat projekt pro studenty, nebo nefunguje mi tady XY, co s tím mám dělat, nebo jakým způsobem navrhnout tohle a tohle, protože si myslím, že je spousta témat, který vás nemusí brzdit, který nevyžadují to, aby jsme nad tím seděli prostě 2 hodiny. A okolo mě se vlastně točí spousta různých příkladů, takže jako strašně rád poradím. I třeba už jsem na základě těch otázek tam vytvářel přímo jako ukázky a podobně. Samozřejmě ti z vás, kteří se potom třeba Airtable věnují nebo budou věnovat, tak tam můžou jakoby fungovat taky a pomáhat se mnou. Lukáši, ty jsi měl ještě nějakou otázku? Jseš tu ještě? Jseš, ale neslyšíme tě. Lukáši. Lukáš si asi odběhl to napít. Tak jo. Tak už. Nefunguje mikrofon.
Tak to zkus napsat, to ještě, já nevím, ještě to vydržím chvíli. Jakože samozřejmě klidně můžeš napsat i potom, ale... Jo, tak klidně prostě nejlepší místo, kde získat informace o Airtable a potažmu i Asaně, Notionu, automatizacích, Make a dalších, tak je prostě toto fórum. Případně takovýhle videa, který se týkají nástrojů a vlastně nejenom videa, další obsah, tak potom najdete na workflow.cz. Ještě především, když tady vidím Jirku, tak pokud jste třeba, já vím, že většina z vás asi viděla ty moje předchozí webináře, a pokud byste chtěli nějakým způsobem prohloubit své znalosti v Airtable, tak já se strašně dlouho chystám na to, že udělám školení, ale já to prostě nemám čas a trošku padám na hubu. Ale Jirka Vobiš, který tady je, tak dělá školení a najdete ho na naučmese.cz. Myslím si, že jako je to určitě fajn cesta. Já bych strašně rád Jirkovi jako udělal konkurenci nějakou, ale nemám na to čas. Tak dobře, pokud už nejsou žádné otázky, tak bych chtěl Honzovi poděkovat za dnešní webinář a těšíme se na čtvrtý díl. O čem byste chtěli čtvrtý díl? Interfaces třeba. Ale to chce až začátkem roku. Oni plánují poměrně spoustu velkých změn, které se budou týkat interfaces, ač třeba část už je teď zveřejněná, ale ty změny budou ještě větší. Tak si pak dovedu představit, že bychom něco takového mohli udělat, protože já jsem třeba dneska potřeboval zpracovat 400 nějakých záznamů a vlastně si je kategorizovat, nějaké zhodnotit. A vlastně se mi to nechtělo dělat v té tabulce, takže jsem si během asi 3 minut vytvořil úplně jednoduchý interface a dělal jsem to v tom a vlastně mi to přišlo mnohem příjemnější, než kdybych to jako zpracovával jenom v té tabulce jako takový. Tak přemýšlejte a když tak napište na forum, co byste chtěli. Nebo samozřejmě na Slacku a podobně. Mě by zajímaly ty ukázky z praxe, jak tam vidím ty zůty a kytary, CZ a tak, tak to v praxi. No, takhle. Pokud jde o ty, já možná jako řeknu jenom kontext, jo. Pokud jde o kytary CZ, tak tam vlastně děláme nějaké jakoby dvě věci. Máme tam základní tabulky třeba pro evidenci nějakých interních rozhovorů, což je prostě seznam lidí a status ve vztahu k tomu, jestli jsme viděli nebo ne. Ale pak tam máme vlastně jednu takovou obrovskou bázi. Já bych vám to rád ukázal, ale nemůžu. Jo. Ale podstatou té báze je, že tam z Google Workspace synchronizujeme všechny lidi z firmy. Zároveň tam vznikla evidence všech strategických procesů a projektů. A vlastně my to propojeme. Ahoj. My to propojeme vlastně ty data do sebe. To znamená, děláme propojení na úrovni toho, jaký lidi participují na jakých procesech a projektech ve firmě a vzniká z toho úplně perfektní jakoby nadhled. Jediný, co je problém, je, že vlastně pro to použití uvnitř firmy teď není ani interface, ani ta tabulka úplně vhodná, takže nad tím stavím takovou úplně jednoduchou aplikaci v Glidu, což je uživatelský rozhraní, který umožňuje jakoby stavět nad Airtablem. A co se týká zůtu, tak to ukázat vlastně můžu do určitý míry. My jsme dělali obrovský výzkumy někde 4 roky zpátky a tady jsme evidovali všechny možné poznatky. Jo, my jsme to prezentovali i na konferenci, takže vlastně mi došlo, že a já vám to tady neukážu. Už to neplatím, už je to strašně dávno. Ale evidovali jsme tady vlastně všechny informace o segmentech zákazníků. Jo, to znamená v podstatě všechny nějaký různý data. A jestli jste si všimli, tak v těch extensions jsem měl page designer. My jsme pro každý ten segment vysázeli ty data na jednu stránku a byl to nějaký prototyp jakoby
karet segmentů, ze kterých se potom dělala a vytvářela nějaká hezčí grafická verze. Takže jako těch věcí jako spousta, co by se dala ukázat, vytvořit. Akorát ne všechno jde. Kápu. Tak jo, pokud je to všechno, tak tak děkuju a všechno podstatné jsem vám asi zmínil, kdybyste potřebovali, tak víte, kde mě najít. Tak jo, ahoj. Moc děkujeme, díky, ahoj. Moc děkujeme, ahoj.